Dobrá zpráva. Podcast Rekonstrukce státu k aktuálním tématům české politiky. Dobrý poslech vám přeje Martin Luhan. Úřad, který dohlíží na kampaně a financování politických stran, potřebuje změnu. Zatím v něm neomezeně panuje předseda a členové úřadu si na předsedu stěžují u poslanců a senátorů. Co se s tím dá ve volebním roce dělat? O tom teď budeme mluvit v dobré zprávě s odborníkem na občanský lobbying, analytikem a lobbystou rekonstrukce státu Jakubem Černým. Kubo, vítej, dobré ráno. Dobré ráno, Martine. Co v UDHPSH tedy nefunguje? A projevovalo se to nějak už v minulých volbách. Ono se to, že ten úřad, já ne, můžu říct, že nefunguje, ale stále se ještě rozjíždí. Protože úřad si řekneme, funguje už tři roky, znáž od roku 2017, ale zároveň si musíme uvědomit, že ten úřad vznikl na zelené louce. Mm. Uh, jeho vůle ostatních aktérů k tomu, aby mu trochu pomohli, aby dobře fungoval, spíš nebyla. Třeba až v dubnu 2017 začal, nebo byly najmenováni posle, i poslední členové, ten úřad stále ještě jako dovybavuje vlastně budovu a tak dále, nemá všech, nemá, nemá potřebné nástroje k tomu, aby ty kontroly mohl vést. Že nejde říct o to, že nefunguje, on se stále rozjíždí a potřebujeme, aby, aby mu bylo pomoženo k tomu, aby se mohl skutečně jako dobře rozjet. Bylo to teda patrné už v předchozích volbách, že třeba jsme od něj očekávali i jako veřejnost, i třeba jako zákonodárci více? já nevím, jestli od něj zákonodárci očekávali více. Já si trochu, trochu škodolibě myslím, že jsou rádi, že, od ní, že více, více nepředvedl. Ale my veřejnost jsme od něj určitě očekávali více. Očekávali jsme, že bude aktivněji vstupovat do té volební kampaně jako ten, jako ten hlas, který bude říkat, co je férová volební kampaň. Že bude následně říkat, tohle to byly ta zásadní pochybení a takhle je třeba se jim vyvarovat. Nicméně je nutno podotknout, že ten úřad vlastně nemá příliš nástroje k tomu, aby tohle dělal. Ten úřad nemá možnost zveřejňovat, komu udělal jak vysokou pokutu. Zmáž my se třeba dozvíme, že udělal pokutu, ale oficiálně se nedozvíme komu. A o podrobnostech se toho také moc nedozvídáme, do značné míry také díky tomu, že kontrola těch kampaní ještě stále běží. A co jsme se už tedy dozvěděli, v čem trochu naplnil naše očekávání? No, dozvěděli jsme se, že ten úřad funguje relativně nezávisle, nebo nejsou patrné politické tlaky na fungování toho úřadu, což je jako jedině dobře. Měří všem stejně, zkrátka. Zřejmě měří všem stejně, bohužel velmi formalisticky. Je, to je další věc, kterou vlastně z toho omezeného, z těch omezených informací, které víme o tom, co úřad zjistil, tak víme, že ty jeho zjištění jsou do značné míry formalistická. Znamená, že nenaplňuje tu uh, představu arbitra férovosti voleb, ale spíše naplňuje tu představu úřadu, který kontroluje, jestli se strana správně vešla do formálních náležitostí zákona, které jsou často vágně formulovány. Že bohužel snad bude docházet ke zlepšení. A jak k tomu zlepšení pomoci? Jsou tedy potřeba nějaké legislativní změny nebo třeba nějaké jiné změny? Operační, řekněme. Asi z základu jsou asi potřeba ty změny legislativní, protože uh, úřad je malý uh, a asi je dobře, že je malý. Je dobře, že to není jako velký moloch. Úřad má asi současně asi 19 zaměstnanců a myslím, že musíme počítat i předsedu a členy. Uh, problém je v tom, že. Předseda je navzdory vlastně malé velikosti úřadu, tak ten úřad zároveň má jako obrovskou agendu, protože kontroluje jako stovky vlastně subjektů a mandatorně je kontrolovat musí. znamená, že my musíme uh, uvažovat o změnách legislativních v nesmyslu zpřesnění toho, co úřad má kontrolovat a má dělat, aby prostě nebyl jako dnes zavalován mandatorní kontrolou uh, financování vlastně veškerých těch i takových těch mini, mini stran, které jako vlastně reálně nefungují. A zároveň, aby došlo. Uh, z jeho vnitřního fungování, tak, kdy dnes je předseda vlastně přetížen veškerými úkoly a zároveň má k dispozici čtyři členy, kteří ale ze zákona nemají vůbec žádné kompetence a vůbec žádné svěřené úkoly. Aha, Aha. k čemu tam tady jsou? Mm, to tak, do, tak trochu dovozujeme a vzhledem k tomu, že mají vlastně uh, jíme. Z hlediska toho jmenování a z hlediska toho postavení mají uh, úplně stejný, stejně silný mandát, jako má předseda. Co znamená, jmenuje je sněmovna? Uh, tam je dokonce takový složitý model, uh, tak aby byla zajištěna skutečně ta, nezá, ta nezávislost, kdy uh, je vlastně volí Senát, členy, členy volí Senát a potvrzuje je, prezident, nebo formálně je jmenuje prezident po volbě Senátu, ale Senát volí z návrhu sněmovny. Uh, nejvyššího kontrolního úřadu a sebe samého v nějakém poměru, že nemůže jmenovat třeba všechny, kteří jsou, kteří jsou jmenováni jenom sněmovnou. U předsedy je to ještě trošku, trošku jinak, ale podstatná je tam jako ta funkční nezávislost a to je potvrzená ještě tím, že členové a předseda jsou v zásadě neodvolatelní. A to dokonce tak, tak moc, že i členové Nejvyššího kontrolního úřadu jsou vlastně snáze zbavitelní funkce než členové tohoto úřadu. Máme výraznou politickou nezávislost, která je dána také tím, že členové úřadu nesmějí být a v minulosti nesměly být členy politických stran v režimu 2 až 3 roky před nástupem do funkce to, že to strany chtěly trošku obejít, ukazuje, že tyto ustanovení naběhly až v roce 2019-2020, to znamená, že současní členové a třeba současní předseda jsou bývalí členové některých politických stran a byli dokonce ještě v době, kdy, kdy nastupovali. Tam předpokládám, ale nebude potřeba ty změny dělat. To znamená, nezávislost na politických stranách by měla zůstat v tom současném, současném stavu. A co tedy legislativního se dá udělat s tím, co se dá říct nebo napsat do zákona, aby měli i členové úřadu nějaké povinnosti a možná i nějaká práva? Zásadní je změna řídící struktury, respektive její doplnění. Že je pochopitelné, že je to malý úřad, to znamená, že. Mm, e, myšlenky o velké kolektivizaci chodu toho úřadu, kdyby vlastně jako pět členů, nebo respektive předseda a čtyři členové řídili 19 členů úřad celá kolektivně je nesystémová, respektive neefektivní. Ale my musíme jít jakoby polovičatou cestou, což se ukazuje u těch skutečně malých fungujících úřadů i v zahraničí, kdy máme manažers, manažera v čele, v čele úřadu, který řídí úřad po té administrativně správně ekonomické stránce a pak máme uh, jakýsi kolektivní orgán, který uh, má určené kompetence, který, a který řídí tu dohledovou činnost a tím, že ho skolektivníme, tak e, dosáhneme té jako skutečné nezávislosti, protože my máme nezávisle jmenované osoby, kteří, u nich je posílena ta nezávislost tím, že vlastně nemusí bát žádných politických tlaků, protože 6 let tam budou sedět, ať se děje, co se děje, ale zároveň e, rozhoduje tak trochu každý sám za sebe, bez, možno, bez jako formální možnosti jakkoliv se vzájemně omezovat a jediný, kdo nějak omezuje nebo dokonce přikazuje, je předseda, což je jako vlastně úplně jediná osoba, která má ty formální pravomoci. Takže ty my je musíme dát těm ostatním a zajistit, aby se museli dohod dohodnout. Teď současný stav, i podle toho, že členové úřadu píší poslancům a senátorům o tom, že předseda nechodí na porady, se svými kolegy v podstatě nemluví a přesto má ty už zmiňované absolutní pravomoci, tedy ukazuje, že takhle to dál nejde. Jak vůbec takový úřad může ve volebním roce fungovat? Jak se dá spolehnout na to, že letošní říjnové volby proběhnou, řekněme, pod dohledem nebo férově? Tak nutno podamnout, že úřad má kromě členů a předsedy tak má také svoje úředníky, kteří jsou, kteří jsou pověřeni tom, tou kontrolou jako takovou. Znamená, že ten úřad, i kdyby se tam pět členů hádalo a nedělalo nic, tak by tam měli být ti další zaměstnanci, kteří tu kontrolu vykonávají. Já vlastně nemůžu říct, protože co se týče fungování úřadu zevnitř, tak to vlastně jako zvenku příliš moc nevíme, úřad na svých stránkách příliš moc jako nerozvádí, kdo je za co zodpovědný, kdo má co na starosti a jediné, co prosakuje ven, jsou potom tyhle ty žabumíší války uvnitř úřadu, které jsou ale prostě rány tím, že zákonodárce nenastavil ty vn... to vnitřní fungování přesně a tím pádem nám tady tři roky dochází k tomu, že dochází k vyvažování mezi předsedou členy bez zákonné opory. Kdy se ty zákony dají změnit? Jaká je teď cesta třeba to stihnout ještě do voleb, ty legislativní změny, o kterých jsme mluvili? Stihnout se to určitě dá. Cesty jsou dvě. Jedna cesta je samostatný návrh zákona, který bude předložen v poslanecké sněmovně, ale to je přeci jenom jako s ohledem na to, že už se blíží volby těch zákonů, tam čeká v tu současné době, myslím, něco kolem 360, ještě neprojednaných, tak by to muselo být hodně, hodně prioritní, aby se to opravdu stihlo, ale pak je tady možnost druhá, máme zákon, nebo návrh zákona o lobování, který je teď, který prošel prvním čtením, jde do výboru a je to vlastně úžasná příležitost k tomu, aby se do toho zákona přičlenila i ta reforma, nebo do no, na toho návrhu zákona, přičleněna i reforma dohledového úřadu, protože dohledový úřad, úřad pro dohled na spoření politických stran hnutí, má nově také dohlížet nad regulací lobingu. A my potřebujeme, aby ta, ten dohled byl skutečně jako dobrý a ne, ne, nenastavoval se tak dlouho jako ten dohled nad financováním politických strán, aby byla zpřesněna ta struktura. A zpřesnění té struktury jde udělat cestou toho zákona o lobování. Který bude projednáván, teď si říkal, že je ve výborech, to znamená, dá se to stihnout bez problémů do, do volebních Bez problémů kampaní. se to dá stihnout, za nedlouho v horizontu nějakého měsíce by mělo pokud vše půjde podle lhůt a nebudou se dále protahovat, by mělo dojít k projednání ve výborech a následně přistoupit k druhému čtení. Mluvili jsme o tom, že se změní struktura a vztahy mezi předsedou a členy toho úřadu. Možná třeba i dojde k volení nějakého místopředsedy, to znamená nějaká diferenciace těch kompetencí tam proběhne. Ale bude to znamenat transparentnější jednání toho úřadu, to je něco, čo, co si několikrát zmiňoval, my moc nevíme, co se vlastně uvnitř toho úřadu děje. Bude to i nějaká záruka, že, že bude tedy jednat úřad transparentněji, budeme vědět víc? Samotná změna té řídící struktury větší transparentnost sama o sobě nepřinese. Nicméně může přinést, může přinést to, co, o co se snaží, někter, některá část těch členů se snaží, aby to jednání toho úřadu bylo skutečně jako transparentnější. Zmáže tím, že dáme tam ty možnosti, aby se rozhodovalo kolektivně, tak to zároveň bude způsobovat větší tlak na to, aby bylo znatelné, o čem se to rozhoduje a aby se ty věci, které se můžou zveřejňovat, zveřejňovaly. A to je druhá věc, jsou tam věci, které se vlastně zveřejňovat nemůžou. A to je potom otázka úprav zákona, samotného zákona o združování v politických stranách, respektive o jeho financování a vole financování volebních kampaní. Mimochodem, teď si dovolím otázku, e která asi nebude cílit úplně na tvou odbornost, ale jak férovou čekáš volební kampaň před sněmovními volbami v letošním roce? A jak transparentní? <laughs> jak transparentní, tak transparentní si myslím po té formální stránce, tak myslím, že docela velmi. Otázka je, jak dobře se napasují do těch formálních struktur, což ono ten zákon umožňuje se tam docela dobře napasovat a omezená kontrolní role toho úřadu, tomu nahrává, takže po formální stránce zřejmě relativně transparentní. Co se týče férovosti. Jinými slovy naznačuješ, že se může stát, že někdo to bude se snažit kulišácky obcházet. Spíše se vejít do zákonných mantinelů, které jsou relativně volné. A Rozumím. co se týče férovosti, tak minulé volby ukazovaly, že ta férovost je čím dál tím vlastně jako nižší, respektive se rozvolňují ty mantinely slušnosti. A tam nám chybí ten úřad, který by mohl říkat, tohle to už je na hraně Byť vás nedál nedáme vám pokutu, ale je to na hraně. Hostem dobré zprávy byl Jakub Černý, analytika lobbysta rekonstrukce státu. Díky za to a naslyšenou. Já děkuji. Končí dobrá zpráva, podcast rekonstrukce státu. Budeme rádi, když naši činnost podpoříte nejen poslechem, ale i finančně. Zapojte se na webu rekonstrukcestátu.cz.